Ahoj milí diváci, vítám vás u dnešního videa. Jak vidíte, jsem právě v lese a tamhle okolo jezdí nějaký cyklista pořád. No a jsou tady takový pěšinky, v podstatě cyklokrosová trať, takže se to dá krásně projet. Jsme pod Krkonoší u úpatí hor, kousek od města Verchlábe. Takže já se tady budu projet, nezapomeňte dát videu like anebo ho poslat svým kamarádům a na závěr videa dám pár záběrů z jízdy tady okolo. Takže jdu na to. A tady jsem si odchytil místního cyklistu. Já mu teda budu muset rozmazat obličej, protože si přál zůstat inkognito. A když jsem mu vyprávěl o mých zkušenostech v jednom silničním týmu z Železného Brodu, kde kapitán házel machry a nic neporadil a akorát požadoval po svých členech výsledky, přitom vůbec nebyly zajištěny prostředky, anebo když jeden starší cyklista vyprávěl, jak se sráželi pumpičkama na závodech, když nějaký mladší závodník ještě neměl nárok na to vyhrát první místo, ale měl na to fyzicky, tak ho srazili, tak se nám svolil vyjádřit svůj názor a své zkušenosti předat nějaký. Takže co nám řeknete, pane inkognito? Je to pravda, všechno je pravda, věřte všemu, co říkal. Zažil jsem to na závodech taky, jsem začínal a měl jsem na to jistě, chtěl jsem ujet, tak nějaký takzvaný mazáci, jako mě bažanta chytli za sedlo, nedrželi mi za sedlo, abych neodjel, nebo další takový strkanice a vyhrožování a tak dále. Takhle to je, dneska je doba jiná, dneska jezdí všichni na horských kolech, jelikož ty horské kola mají odpružení, předu, zádu, 10 a víc centimetrů, tak v podstatě oni na tom sedí jak pecky, s kolem neumějí pracovat, z toho pak vyplývá množství defektů, po případě i pádů. A co silničáři versus bajkaři? Já třeba říkám, že silnička to je taková základní disciplína, bajky, že to je náročnější disciplína a královna cyklistiky je cyklokros. Cyklistika je jenom jedna, jak se říká. Ale nejlepší určitě pro mladý je vyzkoušet na všech kolech. Na silničním kole i pro bajky je to doplněk, taky bych se tomu nehybal. Ani přes zimu si vyzkoušet ten cyklokros, všechny tyhle ty tři disciplíny se doplňou. S drahou cyklistikou, ale to si jako může dovolit maximálně někdo, já nevím, Praha, Brno, prostě jo. Což já se shoduji s tím, že důležitá je ta pestrost, ať už se jedná o jakýkoliv sport. A co cyklistika u mladých? Takový to taky mladý. Takovou specializaci asi bych určitě šel po tom 15. roku, na těch 15. kolo, jo, ale určitě ještě k tomu třeba jiný sport, běhat, nebo běžky, nebo orientační běh, případně nějakou gymnastiku a tohle, jo. Do těch 15, případně ještě do těch 18, dělat tomu ještě nějaký jiný sport. Ta gymnastika, ta je hodně doporučovaná, že to je univerzální na to tělo a není to zase takový richtung. Určitě. A vždycky dělají pružnost. Za nás se spíš jenom šlapalo, maximálně pár na čem se zajelo zimně činky a to ještě takovým živelým způsobem. Říkám, za nás se maximálně zimně běhalo chvíli na běžky. No. A jaký máš názor na objemy, kdy prostě se musí naležit kilometry, kilometry, aspoň 10 000 za rok? Záleží, jaký má člověk cíle, jestli se připravuje na nějaký maraton, který si pro toho člověka cíl to jenom obě, tak něco na jezdí musí. Když člověk jezdí hodinový závody, tak ale má ten hodinový závod, je dobrý aspoň ty dvě hodinky každý den se svíst, nebo stačí třeba jenom jeden den v týdnu hodinku. Vemme skupinu, například hodně lidí jezdí jenom silniční časovky, poněvadž je to pro ně nějakým způsobem jednodušší, minimálně ten časový náklad toho závodu je krátký, takže... Ta příprava časově není náročná, asi znal jsem lidi, kteří byli schopni jezdit amatérské časovky vepředu a seděli na kole maximálně 2 hodiny denně. Je to. Jo, když člověk ví, že nepojede v podstatě v životě za celý rok závod, který je delší jak 2 hodiny, tak se asi takhle dá nějak fungovat. Mám to dávat smysl, no. Ale
jednou týdně nějaký delší švík v měsíc intenzita, to bych asi doporučil. No a tak ještě nějak nám pozbuď ty mladý a urovnej ty starý, takový nějaký závěr bych prosil. Mladý, jak tě to baví, ty starý taky, jak se tím baví. Mladý, když cítí šanci, že by se tím s vámi uživit, tak ať do toho jde. Proto vůbec je všechno, aby si pak třeba 40 nevyčítá, že pro to neudělal vše. Ale když asi cítí a opravdu to nemá od Boha, tak lepší se na to vykašlat spíš dřív a je víc jen pro radost, než se trápit třeba do 25. Mm-hmm. A ty taky to mě nelíbí, ty starší, ty některý veteráni, který to prožívají a prestižují a úplně jako zbytečně, no. Měli by se tím prostě bavit, je to koníček a radost, a ne stresovat a vytvářit si na sebe další tlak a další stres. Do toho stresu dneska v práci nebo někdo podniká, tak prostě buď jak podnikání a v práci toho stresu je tolik, že je opravdu kontraproduktivní se vytvářet závodní další stres na sebe i na svou rodinu. Stres těch výsledků. Přesně tak. Tlak na sebe. Tak moc krát děkujeme za názor zkušeného cyklisty s nadšením místního, který už to bere jenom na pohodu a už ho zase necháme volně jet. Naschle. Tak, tolik z místního cyklisty. Nezapomeňte dát like a video sdílet. Jo, mám to zaplý. A vidět tam není, to nemám rád. Thank you.
Thank you.
musí být. Takový, jako abych mi se uhnul tou nohou. No, ať jsem udělal tohle.